cua, ya, ngan so ya, bao du ya, a chi nam ya, cua cua. Jsem se jenom zeptat, totiž nevíte náhodou, ztratila se mi voda z misky. Ne. Štěně, co tady děláš? Skřivánek říkal, že jsi mi schoval vodu. Kde je? Vodu? Tady je. To není. A já mám takovou žízeň. Neboj se. Vrátím ti ji, jen ti hezky dolů. Dolů, ale jak?